Tak dobrý den, Kataríno, nejste tu sama, jsme tu s vámi a ještě se vám ukážeme. Jako i se všemi ostatními. Jako i se všemi ostatními, moc krát děkujeme, že jste tu s námi. Vítáme vás na našem vlastně prvním webináři, ještě navíc v takovýchto polních podmínkách lehce. Dodržujeme veškeré standardy, takže budeme mít s dovolením roušky. A aby nedošlo k nějakému zbytečnému čemukoliv, řekněme. Já se vám nejdřív představím, jmenuji se Tereza Hanzlová a v hale mám na starost marketing. Vedle mě sedí Honza. Dobrý den, já jsem technický ředitel. Tak, co nás dnes čeká? Téma webináře znáte, webinář bude trvat zhruba 30 minut, pokusíme se to dodržet, snad to zvládneme, záleží na množství vašich otázek samozřejmě. V průběhu je můžete klást do chatu, ale na konci celého webináře, když ukončíte ten webinář, opustíte ho, tak se vám ukáže dotazník. Budeme hrozně rádi, když nám ho vyplníte, i kvůli tomu, abychom se zlepšili, příště udělali třeba něco lépe, ale zároveň je tam i kolonka, abyste vyplnili svůj e-mail, protože budete-li mít zájem poslat prezentaci, kterou vám dnes budeme ukazovat, tak vám ji na ten e-mail, který tam uvedete, zašleme. Takže k tomu ten dotazník slouží též. A ještě než úplně se do toho pustíme, mě by zajímalo, my jsme vlastně posílali před necelým měsícem newsletter na téma právě lineárních profilů a změn, které jsme podnikli nebo podnikáme. A zajímalo by mě, jestli jste ten newsletter dostali a případně jestli jste ho četli, protože i to je pro nás zajímavá informace. Takže vám teďka zobrazujeme anketku, jestli nám vyplníte. Poznáme i z toho, že nás všichni slyšíte. Můžete nám, už se nám tam sbírají vaše odpovědi a mezi tím ještě představíme kolegy na chatu, kteří s vámi komunikují. Tak než nám vyplníte tento krátký dotazníček, abychom byli v obraze, rád bych představil naše kolegy, kteří jsou tu s námi a budou v průběhu webináře odpovídat na vaše dotazy v chatu. Je jim Daniel Novák, vedoucí technické podpory prodeje a Tomáš Bulejš, světelný technik. V případě, že přijde otázka, která bude přímo souviset s naší prezentací a bude dobré jí zodpovědět okamžitě, tak aby ji slyšeli všichni, tak se samozřejmě v přímém přenosu pokusíme. My už jsme pozbírali vaše odpovědi a ukážeme i vám vaše odpovědi, protože nás velice těší a vypadá to, že necelá, no ale téměř polovina z vás newsletter četla, takže pro vás to bude takové lehce opáčko, ale zároveň budete mít příležitost se ptát třeba na věci, které vám nebyly jasné. Ostatní ho dostali, ale nečetli, což je pro nás skvělá informace, že vám newslettery od nás chodí. Perfektní. Kdyby náhodou někdo chtěl žádat o newsletter, můžete na našem webu nebo napsat e-mail komukoli z našich kolegů a my už to potom zrealizujeme. Tak, a já myslím, že už jsme si všechno řekli. V průběhu tedy otázky směřujte na chat a my na ně budeme průběžně odpovídat, buď to slovně, nebo kolegové vám jenom odpoví. Tak, a my se na to můžeme vrhnout. Tak. Můžeme začít. Prvním tématem, kterému bychom se chtěli věnovat, je to, že není to žádná novinka, ale naše svítidla, naše portfolio jsme rozdělili do dvou skupin, do samostatných svítidel a osvětlovacích systémů. Tohle je náhled našeho webu. I na webu můžete právě ta svítidla podle toho filtrovat. Je to přímo tady na produktové stránce tady nahoře, kdy si přesně kliknete, buď to samostatná svítidla nebo osvětlovací systémy. A tady se vám již aplikuje filtr a zobrazí se vám dotyčná skupina. Samostatná svítidla poznáte tak, že jsou podkreslená černou barvou a to jak na webu, tak i v našem katalogu, tak aby byla logika jednotná. Osvětlovací systémy jsou pak takhle světle šedé.
A co je nejdůležitější? Samostatná svítidla jsou specifická tím, že dodáváme jako kompletní svítidla. Znamená to, že si nemusíte řešit doobjednávat žádné příslušenství. Přijde vám balíček, kde bude svítidlo se vším, co k němu potřebujete. Oproti tomu systémy jsou samozřejmě jsou skládačky, takže si je musíte sestavit. Už je to samozřejmě obtížnější, mnoho z vás to samozřejmě i zvládá. Znamená to, musíte veškeré komponenty, veškeré příslušenství si naťukat nebo naobjednat zvlášť a dát dohromady. Ještě bych tady k tomu právě poznamenala, vidíte tady Lina 80 se objevuje jak v samostatných, jako Lina 80, ale pak v systému ten samý profil je Lina 80 pomlčka S. Takže podle toho pomlčka S vy poznáte, že se jedná o systém. Je tohle to jasné? Pokud by vás v průběhu toho napadla nějaká otázka, určitě pište do chatu, my vám zkusíme odpovědět hnedle. Tak, my se tady posuneme dále. My bychom vám rádi přiblížili celé portfolio našich lineárních svítidel a budou nás provázet celým tímto webinářem. Prakticky se jedná o rodiny Lipo a Lina. Mezi lineární svítidla potom zařazujeme i další rodiny, například Sand a Flumo. Ano, správně, Flumo, možná se ptáte, proč lineární svítidla, když jsou na obrázku vidět zatáčky. I systém Flumo S obsahuje lineární svítidla, má výhodu navíc a to, že se dá tvarovat do rádiusu a do oblých tvarů. Rádi bychom upozornili na blížící se novinky, které budeme v nejbližších měsících uvádět na trh. A to, že do rodiny Lina i Lipo přibydou nové menší profily. Dalo by se říct, že podle těch čísel poznáte de facto pro jednoduchou orientaci rozměr profilu, to znamená šířku, že naše Lipo 60 doplní tenčí svítidlo Lipo 35 a Linu 80 doplní tenčí svítidlo Lina 45. Tak. Myslíme si, že co by bylo taky fajn možná objasnit, ne každý na první pohled pozná, to je jedna věc, nebo dokonce ví, v čem se liší naše rodiny Lina a Lipo. Zásadní rozdíl, protože podle fotografie jsou si opravdu velmi podobné, je v tom, že svítidla Lipo, ať už jakékoliv šíře profilu, jsou pouze přímo vyzařovací. Oproti tomu Lina 80 a poté i Lina 45 mají vyzařování jak přímé, tak přímo nepřímé. To je tedy zásadní rozdíl mezi těmahle dvěma rodinama. A z toho taky vyplývá, jaké montáže jsou pro tyto rodiny možné nebo smysluplné. Lipo tedy může být vestavné, přisazené nebo závěsné a Lina tím, že má i nepřímou složku, je pouze závěsná. Takže to je zásadní rozdíl mezi těmito rodinami. Tak ještě máme tady Flumo, to je právě závěsné, do budoucna uvažujeme i o přisazené variantě. Sand má více možností montáže. Tak a co je nového portfoliu lineárních profilů? Pro rok 2020 jsme si připravili víceméně určitá zjednodušení v našem portfoliu, ale taktéž jsme zapracovali na účinnosti svítidel. Jedním z důvodů je výměna čipů za vyšší level a prakticky se dá říct, že v celém tom portfoliu můžeme dosahovat účinnosti až 140 lumenů z vatu. Záleží na typu svítidla samozřejmě. My jsme se dohodli, že zachováme světelné toky, tak jak jsme je prezentovali nyní. Na základě toho snížíme příkon, což samozřejmě v dnešní době je velmi důležitý parametr. A v tuhle chvíli dalo by se říct,
že jsme porovnatelní s našimi technickými parametry i firmám na trhu. Dokonce bych řekl, že jsme na předních místech. Tak, další novinkou, kterou zavádíme do mezilineární profily, je rychlá kalkulace přes běžný metr délky, tedy cena za běžný metr délky svítidla. To podstatně ušetří čas při výpočtu celého projektu, obzvlášť pokud se jedná o systémová svítidla. Co je na tom hrozně fajn, že tu cenu, kterou my udáváme u jednotlivých rodin a svítidel, řekněme, nebo metrů za svítidlo, je nezávislá na délce těch jednotlivých komponentů a i na těch příslušenstvích. Takže je to prostě cena, kterou vy můžete počítat za metr. Máte-li 20 metrů dlouhou linku, můžete si být jistí, že vynásobíte 20 jenom tu cenu za metr a máte výsledek bez ohledu na to, kolik je tam závěsů, kalíšků, spojek a podobně. Takže dá se říct, že během minuty můžete dostat přehled o tom, jaká je cena poměrně i složitých projektů. Jenom vás požádáme, ceny teď tady řešit spolu nebudeme, i vzhledem k tomu, že samozřejmě ceny se můžou lišit, a poprosíme vás, abyste se obraceli na naše obchodníky s dotazy ohledně cen. Já bych zde rád doplnil, ilustroval možná na příkladu, proč tohle zjednodušení může se vám stát, že dáváte cenu na nějaký projekt, který je ve fázi tvorby a není zprvu jasné, jestli se tam jedná o samostatná svítidla nebo systémová svítidla. Dokonce úplně na začátku vůbec nemusí být specifikovány jednotlivé délky, proto jsme přišli s tímto usnadněním, že ač je to jakákoliv verze, samozřejmě důležité je vědět, zda se jedná o svítidla třeba závěsná nebo vestavná, nicméně pro zjednodušení vaší kalkulace se dá všechno přepočítat přes běžný metr. Tak my mezi tím koukáme, jestli přichází nějaké otázky z vaší strany, a zatím nevím, jestli jsme tak jasní v našem výkladu, ale žádné otázky nepřichází, takže se můžeme posunout dál. Tak. Pro další zjednodušení jsme si připravili to nové vnímání LiPo 80, Lina 80, kde v tuhle chvíli jsou zařazeny všechny produkty. Dříve jsme měli odlišené Labro 80 jako přímo svítidla samostatná určená pro office lighting. V tuhle chvíli veškeré typy svítidel najdete v rodině LiPo nebo Lina. Zde uvádím na příkladu, pokud bude svítidlo LiPo 80, tak v této rodině najdete veškeré typy svítidel, ať už s opálem, s mikroprismatickou optikou, nebo případně i se speciální optikou nebo mřížkou, která splní UGR. To samé v rodině Lina 80. Jak jsme zmiňovali před chvilkou, v nejbližších měsících nás čekají nové typy svítidel. Zde uvádíme i jako Linu 45 a LiPo 45, které budou vybavené speciální optikou, a tato svítidla i ve svém menším formátu také splní parametr UGR. Tak, přišla nám tady otázka, tušíme, že se bude týkat svítidla Flumo. My se svítidlu Flumo budeme věnovat později, takže tam se k tomu dostaneme. Pokud by to nebylo na Flumo, tak se, když tak ještě napište, jde o průměry a rozměry prostě jednotlivých sekcí. Tak, další změnou, kterou nastolujeme, je úprava některých kódů svítidel, protože jsme se rozhodli, že chceme, aby ta logika těch našich kódů byla jednotná. Znamená to, že v příkladu LiPo 60 samostatného svítidlo vypadá kód takto. Pokud chcete objednat svítidlo LiPo 60S, tedy systémové svítidlo,
Za tím prvním dvojčíslím nebo číslem toho produktu je právě to písmeno S, které vám symbolizuje to, že se jedná právě o ten daný systém. Takže veškeré naše kódy budou mít tuto logiku, abyste rozeznali, zda se jedná o samostatné nebo systémové svítidlo a pro které rodiny to platí. Je to tedy LiPo 80 nebo systémové LiPo 80S, to též Lina 80, Flumo Sand, Sand v obou případech Unda Mila. Tak já jenom lehce zopakuji rozdíl mezi samostatným a systémovým svítidlem, což je důležité, pokud si objednáte do svého projektu samostatná svítidla, ať už závěsná, přisazená nebo vestavná, dostanete v jednom balení kompletní svítidlo. To znamená, už nemusíte objednávat další příslušenství, můžete si být jistí, že to svítidlo bude v krabice celé. Dalo by se říct, že v převážné většině našeho portfolia, pokud se bude jednat o závěsná svítidla, budou kompletně smontovaná. Pokud se bude jednat o přisazená svítidla, tam je potřeba například profil přišroubovat skrz do stropu, tak tam je příslušenství přibaleno. Perfect. A logicky vzato, pokud si budete chtít objednat systémové svítidlo, tak je potřeba myslet na to, že je potřeba si objednat potřebné příslušenství podle typu. Tak padla tedy otázka, teď koukám, jak se u samostatného svítidla rozliší přisazené nebo závěsné. U samostatného svítidla si tohle to vlastně můžete vybrat už na začátku a vám už dorazí svítidlo podle vašeho... Teď je otázka, jestli se ptáte na kód nebo na způsob, jak se k takovému svítidlu na našem webu dostat. Nicméně můžete použít filtrování na webu na montáž, na typ montáže. Případně samozřejmě ta montáž je zohledněna i v tom samotném kódu. Jo, takže teď si nejsem úplně jistá, která součást, ale to už je pak technikálie. Další novinkou v našem portfoliu od letošního roku, snažili jsme se celé portfolio zjednodušit, aby bylo se stejnou logikou. Takže od letošního roku nově systémová svítidla všech rodin a všech označení dodáváme profil současně s LED modulem. To znamená, že v tuhle chvíli vy si vyberete barvu svítidla, čili barvu profilu a k němu potřebný LED modul, ať už podle zapojení nebo případně teploty chromatičnosti. Aha, přišla nám otázka, zda se budou lineární svítidla osvěžovat systémem Tunable Light. V tuto chvíli některá naše svítidla již je možné objednat v Tunable Light. Dokonce se budeme bavit v průběhu tohoto webináře i o dalších možnostech. Nazvali jsme Smart Hala nějaké další výhody našich chytrých svítidel. Samozřejmě v těch nových chystaných budeme Tunable Light technologii zavádět postupně, ale všeho se včas dočkáte. Tak a my bychom se teďka chtěli věnovat jednotlivým těm rodinám lineárních svítidel a první z nich je rodina LiPo. A jak už jsme říkali, rodiny LiPo mají pouze přímé vyzařování a do těchto rodin teď nově přibydou dva úzké profily. LiPo 35 i v systémové variantě a LiPo 45 opět i v systémové variantě. LiPo 35 bude nabízet veškeré možnosti montáže. Svítidlo LiPo 45 bude pouze závěsné. Bude vybaveno speciální optikou, ke které se ještě také dostaneme. A ve zbytku portfolia už se jistě orientujete, máme LiPo 60, i v systémové variantě LiPo 60S a LiPo 80 stejným způsobem. Uvedli jsme zde i nějaké rozměry pro vaši představu. Jde o to, že vestavná svítidla mají vždy o pár milimetrů jiný rozměr, ale rádi bychom vám ukázali, proč máme dva různé rozměry u LiPa 35, což vám ukáže kolega za chviličku na vzorku. A zároveň se už určitě
kladli otázku, kdy uvedeme na trh svítidla těchto nových rozměrů, nové užší profily a bude to červen tohoto roku. Já bych ještě dovolil jednu poznámku. Svítidla Lipo 35 a Lipo 60 budeme dodávat i v delších variantách. Je to z důvodu požadavku na některé z projektů, aby bylo co nejméně spojů na profilu. Takže budeme kromě našich standardních rozměrů dodávat další prodloužené až do délky cirka 4,5 metru. Samozřejmě je potřeba myslet na dodací podmínky, zda vůbec je to přepravitelné, a samozřejmě také potřeba myslet na instalační podmínky, aby takhle dlouhé svítidlo se vůbec dalo v rámci budovy někde přepravit a vymanipulovat. Tak a teď přichází možná ta pravá chvíle na to, abychom vám ukázali, jak vypadají naše vzorky nové. Tak. My jsme si tu pro vás připravili první prototypy nových profilů, tak abychom si je trošku ukázali v reálu, nejenom na fotkách nebo obrázcích. Takže zde ukážu prototyp Lipa 35, jak Tereza zmínila před chvílí, proč je tam rozdílný rozměr, tak je to z toho důvodu, že Lipo 35 bude možné nabízet ve dvou variantách, to znamená s vysunutým difuzorem ven o 15 mm a případně ten difuzor je možné nainstalovat celý dovnitř, to znamená, že bude vlastně zároveň s profilem. Ledkové moduly jsou umístěné uvnitř, což zase by mohlo skýtat výhody, co se týká jednodušší montáže a zejména dodržení pravidel ESD. Na začátku jsme si připravili jako příslušenství koncovky doplněné nebo montované šroubkem jedním uprostřed. Tato varianta u obou lineárních profilů začne s tím, že jsme chtěli koncovku minimalizovat, a uvidíme v průběhu času, zřejmě by to mohly doplnit také plastové koncovky s logem, tak jak jste v našem portfoliu zvyklí. Tak, to bylo Lipo 35. My se plně dostaneme k druhé novince. Na ukázku, pardon. V pořádku. Na ukázku. Lipo 45 je úplně jiná konstrukce svítidla. Jedná se o háčkový profil, doplněný difuzorem svítící částí, jak ze spodní, tak z horní části. Lina 45, děkuji. Čili jedná se o přímo nepřímé vyzařování. Máme zde skryté závěsné úchyty pro snadnou montáž. A ještě mi zbývá ukázat taktéž v tuhle tu chvíli první řešení ploché koncovky opatřené šroubkem. Tak, to je asi všechno. Tak, perfektní. My se zase vrátíme k naší prezentaci. Rádi bychom se ještě věnovali tématu optických systémů, protože je to věc, kterou můžete opět filtrovat na našem webu, nebo abyste věděli, jak se k těmto specifickým vlastnostem našich svítidel dostat. Na webu kliknete na filtr produktů, což znamená ten pokročilý filtr, a rozbalí se vám okno, kde si můžete vybrat, krom toho, o čem zrovna mluvíme, o druhu optiky, mnoho různých vlastností, které chcete filtrovat. Je zde i třeba UGR pod 19 a podobně. Nicméně teď bychom tady chtěli ukázat, že zde právě vyfiltrujete tu plastovou mřížku s nízkým UGR, která bude právě pro novou linu 45, případně Lipo 45. Tak jenom, abyste věděli, jak se k těmto svítidlům vlastně úplně nejsnazší cestou dostanete nejrychleji. Tak a teď už jdeme k Flumu. Tak možná se ptáte, proč máme uvedené Flumo S jako lineární systém. My jsme ho sem zařadili
Jednak je to pro nás a na současné projekty také novinka. Druhak systém FlumOS obsahuje lineární profily a je doplněný systémem rádiusů a různých výsečí, které se dají skládat do sebe. V tuto chvíli nabízíme verzi závěsnou a v nejbližších týdnech, měsících přijde do nabídky i verze přisazená přímá. Já navážu na otázku, která tady padla v průběhu dnešního webináře, jaké typy svítidel je možné tedy objednat nebo jaké jsou v nabídce. My jsme se rozhodli, protože systém kódů a filtrování by byl poměrně složitý, tak v tuto chvíli, krom toho, že jako každý jiný lineární systém, se dá cena a nabídka počítat cenou přes běžný metr, tak jsme na našich stránkách připravili takovýto náhledový obrázek, ve kterém jsou zobrazené jak různé rádiusy, tak i různé výseče a délky. V nejbližších dnech tam doplníme krátkou informaci, že svítidla FlumOS jsme schopni nabízet ve dvou světelných tocích a příkonech a v následujících dnech a týdnech dostanete informaci, že do sekci download jsme nahráli DVG soubor, kde vlastně tento obrázek bude zhmotněný do křivek. Tak, teď bych ještě chtěla zmínit k těm novým vzorkům. Budete-li mít zájem si nové vzorky prohlédnout, dostat je do ruky, určitě neváhejte, obraťte se na naše kolegy z obchodního oddělení a ty se postarají o to, aby se k vám vzorky dostaly a abyste je mohli mít k dispozici, jak budete potřebovat. A teď už jenom shrnutí. V krátkosti jsme chtěli upozornit jednak teda na nová lineární svítidla, jak už jsme to několikrát zmínili. Bude možné je objednat jako samostatná i systémová, samozřejmě podle typu montáže. To už jsme si vysvětlili. Doufejme, že to bude pochopitelné. Padla jenom tady otázka na to, jestli lina 45 je pouze přímo nepřímá. Ano, lina 45 je pouze přímo nepřímá. Pokud chcete profil ošířit 45 a chcete ho přímé, tak se bude jednat o svítidla LiPo 45. Jo? Tak možná teda pro jistotu ještě jednou vysvětlíme to jednoduché rozdělení v našich rodinách. Rodiny LiPo, LiPo 60, LiPo 80 a podobně jsou přímo svítící. Rodina Lina 45, 80 jsou svítidla přímo, nepřímo svítící. Tak kromě lineárních profilů, jak je vidět na tomto obrázku, bychom rádi upozornili, že v průběhu tohoto roku bychom rádi přinesli na trh ještě nové typy stojacích svítidel. Bude se jednat o rodiny Sinelli a Stan. Každé svým vzezřením i technickými parametry trochu odlišné, ale doufejme, že zapadne do portfolia vašich projektů. Máme víceméně dobrý pocit z technických vlastností, který se nám podařilo splnit. Předpokládáme, že tyto svítidla budou uvedeny v průběhu léta, na konci léta. Pak máme ještě dvě velká témata, Hala Smart, což znamená vlastně svítidla, která už máme i nyní v nabídce a budeme na nich pracovat i nadále. Je to nějaký systém chytrého ovládání svítidel, ať už ovládačem, nebo třeba přes Bluetooth vašim mobilním telefonem nebo jiným zařízením. A zároveň připravujeme, a už jsme to připravovali i na Light and Building, akustická svítidla Hala. Takže to jsou dvě velká témata, kterým bychom se do budoucna chtěli určitě věnovat. A s tím i souvisí otázka, které z témat by vás zajímalo právě pro příští webináře, protože bychom neradi skončili u toho prvního. Takže pokud byste byli tak laskavi a začali hlasovat opět pro to, co by vás zajímalo, my se tomu budeme snažit maximálně vyjít vstříc. A v průběhu tohoto bych chtěla říct, že už se blížíme do úplného konce našeho webináře.
Máte-li tady ještě nějaké další otázečky, tak nám je pište do chatu. My ještě, co se nám tu nazbíralo, tak vám rádi zodpovíme. Případně pokud už budeme i po čase, tak my budeme fungovat i nadále. A kdybyste se chtěli ptát dál, můžete i na e-maily, které vám za chviličku ukážeme. Tak, já myslím, že už jste celkem zahlasovali, jak jen to šlo, tak já vám ukážu, jak to dopadlo a velmi přesvědčivě zvítězila koncepce Hala Smart, kterou, za což jsme hrozně rádi a určitě je to věc, které se chceme i do budoucna velmi věnovat a i akustická svítidla jsou velkým tématem, takže se nebojte, určitě v příštích dnech, týdnech a měsících rádi s vámi pozdívíme tyto informace. Tak, a jak už jsem říkala, my vám moc krát děkujeme za pozornost. Ještě sem dám, kdybyste měli později nějaké otázky, směřujte je na tyto e-maily. Ty otázky technického rázu na e-mail techsupport.cz, otázky, co se týkají ceny nebo vzorku, jak už jsme říkali, tak ty prosím na naše obchodníky. No a nám už nezbývá, než se s vámi teď rozloučit. Ještě koukneme, jestli je něco, na co bychom mohli odpovědět teď nahlas. Vypadá to, že veškeré otázky pro teď alespoň byly zodpovězeny. Necháváme chat i nadále spuštěn, takže můžeme ještě odpovídat, případně na těch e-mailech, jak jsem tady uvedla, jsme vám též k dispozici. A připomenu, že po skončení, nebo když vy ukončujete případně tento webinář, tak se vám zobrazí dotazník, budeme rádi, když ho zodpovíte. A zároveň do něj uvedete svůj e-mail, na který bychom vám pak po skončení mohli poslat, budete-li chtít prezentaci, kterou jsme vám tady dnes promítali. My vám děkujeme za pozornost, doufejme, že jsme byli srozumitelní a velmi rádi v těchto webinářích budeme pokračovat dál, abychom vás mohli seznámit s novinkami a s chystanými změnami u nás ve firmě. Tak přejeme vám hlavně hodně zdraví, krásné jaro a mějte se krásně. Naschledanou.